Dobrý den, děkuji, že jste si dnes udělali čas a doufám, že jsem to vedl. Chtěli bychom vám říct o tom, jak jsme se setkali s pamětnicí paní Kubíčkové. Náš tým se skále země Vojtěcha Přerovského a mých spolužaček Sečny Adély Chadrabové a Sečny Adély Pudlové. Do projektu Příběh naší sousedů jsme se přihlásili kvůli tomu, že nám baví dějepis a chtěli jsme si zkusit trochu té novinářské práce. Během pracování na projektu jsme si vyzkoušeli mnoho věcí, například organizování práce, komunikování s pamětníkem nebo pracování s programem na stříhání. Doufáme, že si užijete dnešní den a mimochodem tady je obrázek paní Kubíčkové. Teď předávám slovo své kolegyni Adély Chadrabové. Děkujeme za pozornost.